sněhové pusinky, kdo by je nemiloval. Ale sněhové pusinky podle babičky Josefky nebo Boženky? Boženky dneska. Boženky. Hmm. Ty jsou ty nejlepší, jaké jste kdy jedli. Tak si je dneska s tebou uděláme, Josefku. Tak pojďte, jdeme na to. Vítejte u nás. Vítejte, ahoj! Pepičku, vypadá to super jednoduše. Cukr, bílky, sůl. A sušené kytky, prosím vás, tomuto produktu je obrovský kus mého dětství. Protože pusinky, babičky, boženky, tak to je vrchol delikatesy. Tak to je úplně stejný se mnou a štrůdle mojí babičky Františky. No, tak to je krásný. No, jablka, tak ukaž nám, jak jste pojď, jdeme dělat francouzský sníh, to znamená, že bílky, sůl pěkně vyšla do pevna a potom budeme postupně přidávat cukr. Nespěchejte s tím cukrem. Když ho tam dáte hodně najednou, tak ten sníh má potom tendenci říznout. Říznout sebou na zem. Jo, prosím vás. Aha. Takže. Počkej. Když ho tam dáte hodně najednou toho cukru, tak prostě ten sníh má tendenci řídnout. Špatně se šlehá. Dobře. Hoď to tam. Děkujeme ti. Vraž to tam. Důležité bílky, rady. Sůl. Proto nás odebírejte. Červený tlačítečko. No fakt. To je nejlepší rada, jakou vám můžu do života dát. To je vše. Ano. A jdeme šlehat. Ano. Na nejvyšší výkon. Ano. Tak když máš krásně našlehaný, nepřešlehaný sníh, jo, tak teprve teď začínáme přidávat cukr. Ano, po chvilkách vždycky. No, po chvilce. Prostě po chvilce. Po lžičkách jsme krásně přidávali postupně cukr, takhle nám to zhouslo, nepřešlehali jsme. A co by si na to řekla? Že to je nepřešlehaný. Je to ono. Jo, takhle nějak by to mělo vypadat, ty odvážnější si můžou tu mísu dát s tím sněhem nad hlavu. Co? To jsem odvážnější samozřejmě. Počkej, já dám tady velerybu stranou. Požádáme produkci, aby nám odstranila mixér. Ne, a jdeme tvarovat. Prosím vás, ten sníh nemá rád, když dlouho stojí. Jo? Jo. V momentě, kdy ho máme hotový, tak prostě vezmeme plech, pečící papír, sáček, velkou francouzskou zdobičku, jo? Na sníh, na smetanu. Velké zuby. Velké zuby. A jdeme tvarovat. Ano. Opa, už se nám to tady žongluje. Ještě, že nemáme kočičku nebo pejska. Je to tak. Tak a teď mě Josefe zajímá. Jo, my jsme tady už odborný pořad, dá se říct. Už jsme tady mluvili o těch stupních, u těch úhlech. Ano. Jo, 90, 45, takže... Já bych si tipla 90. No, přesně tak, no. 90 a v žádném případě se trubička nedotýká ani plechu, ani papíru. Jo? Stříkáme pěkně z výšky. Mm-hmm. Počítejte, že potřebujete mít na místě tu trubičku, řekněme tak centiák. Centiák a půl vysoko, jo? Mm-hmm. Od plechu. Mistr jenom podotknu, si tady natřel trošku té hmoty plech, aby mu to neklouzalo. Zbytečkem. Rada dobrá. Jo, takže pěkně z výšky a jenom zmáčknout. Aha. Zmáčknout a dále od sebe. Jo, to vypadá blbou vzdorně toto. Dále od sebe, zmáčknout. A zatímco se díváš, bys nám to mohla rekordovat. No dobře, já jako nasávám, víš, tu tvoji techniku. Můžete dělat některé větší, některé menší, jo. Mm-hmm. A opravdu jim dejte prostor, protože během toho našeho sušení, které bude opravdu dlouhé, počítejte tak 2-3 hodinky v troubě, tak nabydou. Jo. Já sypu. Sip se. No tak je to tvoje, ty jsi to přivezl. Co já tady dělám, to nepořádám. Krásně to máme. Tak. Místo sušených kytek můžete použít mrazem sušené ovoce nebo třeba sekané, drcené kakaové boby, kokos, kousky ořechů, pistácí a já nevím, co vše ještě. Nebo jo? Namixovat. Jo, a nebo namixovat, ano. A jak jsem si řekl, nesmí to stát, takže šup s tím do trouby. Takže na 2 hodiny 90 stupňů. Řekla jsem to správně, mistře. Zbytečný hloviště. A vy nás odebírejte, děti. Drobotina. Tak rozpustili jsme si moji oblíbenou pecičkovou čokoládu na vaření. Čokoládovny Janek, kterou já tady mám a skladuji a používám a jim taky. A já sám ji mladenci naředil kakaovým máslem nebo kokosovým olejem, čím chcete. Jo? Opatrně rozpouštíme ve vodní lázni.
nesmíme čokoládu spálit. Vyšší teplota než 45 stupňů je velký, špatný. Mm-hmm. Jo? A teď už máme takhle usušený krásně pusinky, chňapneme vršek, opatrně, vrazíme ji do polevy, do půlky, polomáčený, necháme okapat a krásně, lehce, elegantně setřeme okraj spodní hranu. A je to. Tak. A já si to teda asi namočím sám, chápu to správně. Ne, nenamočíš si to sám. Já si myslím, že tady nebudeme asi zdržovat diváky namáčením. My tady máme krásné pusinky. Chceme jenom zopakovat. Odebírejte nás, je to užitečné. Máme webovky, máme sociální sítě. Děkujeme, že jste se na nás dívali. A já bych to normálně zakončila tím, že to sním. Dobře. To, co tomu říkáš, jo? Dobře. Já vím, že to musí zaschnout, ale není to zbytečné a předčasné. Je to zbytečné, ale ono to možná bude dobré i s to jako tekutou čokoládou. Zase je tam ta jiná textura, křupavá. Jo? Přátelé, recept máte pod videem a tohle, to stojí za to. Pepičku, děkujeme ti a já se s vámi.